Ahoj všichni, je tady konec roku a já za sebe a za zbylý průšvih bych vám všem chtěl strašně moc poděkovat, že jsme to takhle společně zvládli. Tenhle ten rok byl extrémně náročný kvůli koronaviru, to, co se dělo tady u nás, bylo šílený, to, co se děje po světě, je šílený. Ale my jsme celý rok táhli za jeden provaz, což se nám zadařilo a dokonce jsme za tenhle rok vyrostli skoro o 50%, což je úžasný a doufám, že se nám to podaří i příští rok a dobudeme zase větší kus toho 3D tiskového světa. Během toho se nám dařilo i pomáhat. Třeba to, co se nám podařilo s ochrannými štíty, bylo úplně neskutečný. Jako rozdali jsme jich 250 000 jenom tady v Čechách. A doteď, když se podíváte v televizi, všichni používají naše štíty. Oni třeba mají i jiný, ale ty naše jsou prostě nejlepší. Takže máme být na co pyšný. Další věc, co se nám podařila a kde můžeme jít příkladem tady v Čechách, u firem, které jsou takhle velký, si myslím, že to je nevídaný, ale i když jsme tady u nás měli případy, tak se nikdy nestalo to, že by se nacházel někdo u nás na firmě, nebo o tom nevíme. A to si myslím, že je testament toho, jak tady zvládáme všechny ty věci dohromady a že i vlastně základní dodržování logických doporučení může fungovat a že můžeme ukázat ostatním, že to jde dělat správně. A ještě takový vtip, co říkáme s holkama z HR, že v podstatě bylo bezpečnější chodit do práce, než být doma. Ale nebudu vás zdržovat. Ještě jednou moc za mě a za Ondře a za Michala děkujeme. Přejeme krásný užití vánočních svátků s rodinou, co nejvíc bezpečně. Toho Silvestra taky nějak s rozumem a v lednu se tu uvidíme a budeme pokračovat.